Potřebuje vaše trávení restart? Mám pro vás produkt, který je bezpodmínečně, bezkonkurenčně nejlepší. Zinobiotik. Dietní směs s vlákninou. Každý produkt, který vám tady představuju, samozřejmě zkouším sama na sobě. Tuto vlákninu zkouším již měsíc a musím vám říct, že mám 3 kg dole. 3 kg dole. A navíc se moje tělo cítí mnohem lépe. Moje střeva a zažívaný jsou v kondici, teda aspoň doufám. A pocit sytosti s touto vlákninou je bezkonkurenčně top. Mně teď přišlo nový balení a tak si ho tady s vámi otevřu a připravíme si tuhletu krásnou, skvělou, úžasnou vlákninu. Prostě konec nafouknutému břichu. Váš metabolismus se zrychlí. A hlavně energie stoupá. Protože zdraví začíná ve střevech. A většina lidí má vlákniny nedostatek. Tento produkt Zinobiotik je tedy přesně pro ty, kdo trpí dokonce i zavodněním, protože vláknina dokáže odvodnit vaše tělo. Je tedy nutné docela u ní i dosti pít, ale vaše střeva se dostanou do formy. Díky prebiotickému účinku jsou i vaše střevní bakterie v kondici. Je bez lepku, bez přidaného cukru a je tedy vhodný i pro vegany.